Hovořím s Earlem Ingramem. Jak jste se dostal do armády? Povolali vás, nebo jste se přihlásil sám? Přihlásil jsem se sám, byl jsem dobrovolník. A proč jste to udělal? Důvodů bylo několik. Jeden z nich byla velká cedule, kterou jsem viděl na dálnici a na té velikánské ceduli stálo strýček sám tě potřebuje. Tak jsem se zamyslel a také mě přitahovalo cestování a dobrodružství. Armáda? Armáda. Přihlásil jsem se v roce 1940. Tehdy zuřila válka v Evropě a lidé u nás doma, co měli ještě čerstvé vzpomínky na první světovou, vyprávěli o první světové. Mluvili o vojácích, které vycvičili a pak vysílali. Myslím, že to byla spíš kombinace okolností, žádný zvláštní důvod. Dobře. Kde nebo ve které jednotce jste sloužil a co jste tam dělal? Moje první jednotka byl 3. pěší pluk, byl jsem vojín a platili mi ohromnou částku, $21 za měsíc. Opravuji. Minus 25 centů, které posílali na domov pro vysloužilé vojáky, aby měli v důchodu kde bydlet, takže i pro mou budoucnost. Takže jste začal jako vojín a pak? Moje jednotka byla ve Fort Snelling v Minnesotě. Náš prapor přesunuli do Newfoundlandu, protože Newfoundland byl tehdy zeměpisně velmi důležitý pro Velkou Británii a pro Spojené státy. Spojené státy ještě nevstoupily do války, bylo to před Pearl Harborem. Britové potřebovali pomoc. Severní Atlantik byl jako záchranné lano ze Spojených států, které pomáhaly Británii. Nemohli jsme je ale podpořit přímo kvůli legislativě, zákonu o neutralitě. Takže prezident Roosevelt dohodl, že dá 50 starých torpedoborců z první světové války Britům a výměnou nám pronajali na 99 let britské državy v Karibiku, které se samozřejmě zužitkují při ochraně Spojených států. A Newfoundland spadal do téhle dohody. Skvěle. Jak jste se dostal do Evropy? Kde jste se vylodil? 22 měsíců jsem strávil v Newfoundlandu. Pak nás vrátili do státu a já šel na velitelskou školu. V prosinci 1942 jsem se vrátil do Ameriky a pak do Fort Bellefontaine v Georgii, kde ze mě udělali podporučíka. Říkalo se tomu taky 90denní zázrak. Pak jsem se dostal na rok do výcvikového střediska, kde jsem cvičil rekruty. I hned po vylodění v Normandii, kde jsme ztratili spoustu velitelů čet, dostala řada poručíků z divize, ke které jsem patřil, rozkaz přesunout se do Evropy. Odpluli jsme z New Yorku do Skotska, Walesu a Anglie, do Southamptonu a pak přes kanál do Francie. Byl jsem náhradní důstojník, stěhoval jsem se z místa na místo až k Brestu. Druhá divize se podílela na dobytí Brestu v srpnu až září 1944. Já jsem se dostal ke své rotě a druhé pěší divizi na začátku září 1944. Od té chvíle jsem zůstal s nimi až do Plzně. Pak jsem se vrátil do státu. Posílali nás na rekreační pobyty a na dovolenou a tehdy nám řekli, že válka v Japonsku skončila. Druhá pěší divize se zdržela v Československu jen 5 až 6 týdnů a pak se měla přesunout do Pacifiku, kde ještě pořád byla válka. V srpnu jsem byl doma, na pláži a oznámili nám, že válka skončila. Jakmile jsem mohl, opustil jsem armádu. Pár měsíců později jsem se do ní zapsal. Nebudu rozvádět proč, ale dal jsem se zpět k armádě a stal se ze mě profesionální voják. Šel jsem do důchodu v srpnu 1974 po 34 letech služby. To je dlouhá doba. Jaká byla atmosféra, když jste dorazili do Plzně a osvobodili město? Jaká byla vaše zkušenost? Dorazili jsme 7. května.
Ten den se měla zastavit jakákoliv ofenzíva. Němci měli den potom oficiálně kapitulovat. Pokračovali jsme do Plzně a vítali nás nejšťastnější lidi, které jsem kdy viděl. Oni i my byli šťastní. Já byl šťastný, že válka skončila. Jsem moc vděčný. Zvali nás domů, dali nám postel, vanu a dámy nám prali prádlo. Byl jsem v Plzni asi 2 týdny a pak mě poslali do služby na demarkační linii. Jen 2 týdny a spousta slavení. Spousta slavení a volného času. Vojáci, co měli čas, se snažili seznámit. Bylo to skvělé. Já měl povinnosti, pomáhal jsem soudit válečné zajatce, protože němečtí zajatci, co nepatřili k SS a kteří bydleli v německých zemích, které spadaly do americké zóny, ty jsme odsoudili. Podepsali se papíry a co nejrychleji jsme je posílali pryč. Ty, kteří měli domovy v ruském sektoru, nepropouštěli. To bylo v Plzni? Váleční zajatci? Za Plzní, blízko Plzně. Naše divize jich měla na starosti 1000. Hodně jich bylo zajato. Hodně se jich vzdalo a ti, kteří se nevzdali, samozřejmě, když skončila válka, složili zbraně a bylo po všem. And did you find, obviously Europe and the Czech Republic is different. Česká republika je samozřejmě jiná než Amerika. Spozoroval jste nějaké hodně překvapivé rozdíly v lidech, kultuře, v chování? Podle mě jsou lidé stejní. Nějaké rozdíly jsou v kultuře, ale malé. Bylo strašně snadné zamilovat se do českých lidí. Jak jste se dorozumíval? Možná vás to překvapí, ale když jsme v roce 1945 přišli, spousta lidí mluvila anglicky. Opravdu? Hodně lidí mluvilo anglicky. Neměl jsem s komunikací vůbec problém. Dokonce, když někdo nemluvil anglicky a já nemluvil česky, divila byste se, co je možné říct úsměvem a rukama. Exactly. Přesně. Slyšel jste o té komunistické lži, že Plzeň osvobodili Rusové převlečení za americké vojáky? Slyšel, ale až když jsem se sem vrátil, po pádu komunismu. Poprvé jsem přijel do Čech v roce 1994, ale svých prvních oslav jsem se zúčastnil v roce 1995. Tehdy jsem to slyšel, ale nejen to. Lidé byli překvapeni, když mě viděli. Potkal jsem 2 dámy, bydlel jsem s nimi ve stejném činžáku v květnu 1945. Shledali jsme se po 50 letech a oni mi řekli, že jsem jako duch. Po Plzni se totiž vyprávělo, že 2. divize se ztratila na moři, když se vracela do států. Loď najela na minu a všichni se utopili. Já říkám, to není pravda, jsem živý důkaz. Po mnoha letech se mě ještě pořád lidi tady ptali, jestli se 2. divize ztratila. A já říkal, ne. Někdo si to jen vymyslel. A nevím proč. Kolikrát jste tu už byl? Byl jsem tu v roce 94, 95, v roce 96 ne a potom každý rok. Asi 16krát. That's great. And you have a lot of friends here. To je skvělé. Máte tu spoustu přátel. Mám tu spoustu přátel a strašně rád je vidím.